Ahoj, tady zase Tom a Čeká, doufám, že se máte fajn. Já jsem byl dneska nakupovat. Víte co, dozvěděl jsem se, že v Kauflandu český hokej, legendy se nerodí přes noc, Jarda Jágr, nějaký mladý klučina, fajn, krásný album, všude se o tom povídá, jenomže my Kaufland nemáme u baráku, tak jsem si říkal, že no, ukecal jsem manželku, abychom tentokrát jeli udělat velký nákup právě do Kauflandu. Je to asi 20 kilometrů od nás, od baráku. No, tak jsme tam zajeli a zadařilo se. Koupit si tam můžete tohleto album, ale víte co, ještě než tím začnu, to se nemůže stát nikomu, my jsme tam kvůli tomu jeli. Tak když jsme, děda mě volal, jako jdete do Kauflandu, nechceš kartu, budeš to tam mít levnější, říkám, ne, dobrý, došli jsme tam, říkám, to nestojí 199, to stojí 300, z kartu to stojí 149. No, tak říkám, no tak zajedu za dědou, ten tam bydlí v Bohunicích, kousek, jako kilometr od tamtu. No, tak jsem se do auta, jel jsem, manželka zatím nakupovala, vrátil jsem se s kartou, fajn, vzal jsem dvě ta alba, jedno ještě pro kamaráda, takže dohromady 300. No a když jsem vždycky chodil přes ty pokladny a tak, tak jsem vždycky, když někdo měl velký nákup, tak jsem somroval. Budete chtít ty nálepky, nebudete? Já bych byl rád, kdyby, jako budu na vás myslet v závěti, když mi je necháte a to. A podařilo se mi. Ani jsem nemusel žádný kupovat a mám jich tady docela dost. Já nevím, 20 balíčků asi. A to jsem chtěl původně si jich minimálně 10 koupit. Nemusel jsem, protože jsem somroval a zadařilo se. Jenomže nákup jsme vyhodili do auta, že jo, fajn, jedeme domů, doma jsme ho vybalili, já jsem zjistil, že alba nemám, zůstali ve vozíku, já jsem je tam tak zastrčil, jakože z boku, takhle na výšku, tak k tomu čelu, jak to máte u sebe ten vozík, tak takhle jako, jo, a no a jak jsme tak spěchali a blablabla, no se ženou, víte co, jak to bývá. No, takže tam zůstali. Říkám, no, to je hrozný, tak já proto musím jet, kartičku už nemám, tak si to jedno album koupím. Přijel jsem do Kauflandu, šel jsem pro jistotu na informace, a to jsem si doma zase zapomněl, respirátor, že jo, tak jsem na parkovišti somroval od nějakého řidiče, jestli nemá navíc, měl a dal mi ho, tak se vydělává, nemusím utrácet to. No, přišel jsem na ty informace, a říkám, víte, já tady jsem možná úplně zbytečně, ale nechal jsem dvě alba. A on říká, jo, mám je tady pro vás, nějací starší manžele, dva to tady, teda, no prostě manžele, jak jinak, že jo, dva manželský pár, takový starší to tady nechal. Říkám, ty jo, tak to fajn, tak to si musím koupit los stírací a možná něco vyhraju, když mám takový štěstí při vší té smůle. No tak zbytečně jsem vyhodil 100 za los, protože jsem nic nevyhrál, že jo. No ale my se na to jdeme podívat, protože já jsem na to strašně zvědavý, vezmu si nůž tady na ten plast, ale nějak tak, abych to neporušil na tu folii, tak jenom ji takhle trošičku naříznu, abych to neřízl do toho auta. Auta, alba, říznu do auta. Jasně, nejlépe s pražskou poznávací značkou na parkovišti Bavoráka, že ho převojet, to znám takový. No, ale k hokeji. Mně se to album takhle zvenku zdá naprosto parádní. Je to kus knížky, je to těžký, prostě i kdyby to stálo ty 300, tak si myslím, že to tu cenu má úplně v pohodě, vypadá to prostě bytelně udělaný, kvalitní. Ten design, vidíte na tom, že se dá použít černá barva k hokeji, ke kartičkám, ale zatímco někde to vypadá jako na parté, jinde to vypadá velmi moderně a hezky. A toto je ten druhý případ. Mně to připadá velmi moderní a moc hezký, to album. Jo, možná, nevím, proč se všichni zhlídli v té černé barvě, ale v kombinaci tady s tím červeným Jardou Jágrem a tím bílým mladíkem a tadyhle něco, teď tady oni mají, to je to MK Cards, neboli moje kartičky, používají tady takový ty lesklý i na těch svých kartách, je to hezký. Zadek, fajn, pro nějaký to jejich povídání. Dobrý, za mě zvenku super, naprosto super. No a teď se podíváme dovnitř, já to vidím prvně, fajn, nějaký povídání o více než 100 leté historii českého hokeje, blablabla, to už si sami přečtete, napsal to prezident českého hokeje, nějaký Tomáš Král, zlatá medaile, fajn, a nevím, jestli tady už jsou nějaký
Ne, ne. Aha, tady to mají rozděleno. První třetina 1909 až 1949, druhá třetina 46 až 89, no a třetí třetina je od roku 1990 do dneška. Zřejmě. No a teď už se dostáváme k těm místům na ty nálepky. Vypadá to dobře. Je tady spousta informací o tom. Památný zápas roku 1909. A tady vidím Slavia nějaká, včetně druzí, Vendelini. Jo, to mi přijde fakt jako dobrý. Tohle to se mi líbí. Kanaďané v Praze, nemáme let, ale máme titul. Tady s tím si někdo fakt vyhrál. To vypadá fakt dobře. Takhle si představuju na takovýto domácí sbírání albíčka, ve kterých se podíváte nejenom na ty nálepky, co jste nasbírali, ale taky si k ním něco přečtete. Tady třeba velký brankář a podvodník, jméno Karel Walter, jo, zase nemám, to jsem si vybral zase něco. A Walter, no, dnes už většině lidí mnoho neřekne, ale v počátcích našeho hokeje šlo o jednu z nejlepších brankářů vůbec. On vychytal první domácí zlato z velkého šampionátu a právě on byl jedničkou národního týmu na olympijských hrách v roce 1920, kde Československo získalo první světovou medaili. A byl tak to také on, kdo jako bankovní poradce obral jednoho chmelového magnáta o 4 miliony a kdo chystal další 100 milionový podvod. Za to všechno si odseděl mnoho let v kriminálech a musel ukončit do té doby velmi úspěšnou hokejovou kariéru. No dobře on, takovej čechmánek. Šampiony v Tatrách bez obdržené branky. Jo, tyjo, pěkný, Sparta proti Slávii. Jo, ale to si prohlídnete doma, to je zřejmě první třetina, svět poprvé v Praze, kapitola 13, kapitola 19, nejtragičtější smrt velkého talentu dny našeho hokeje, no tak to si počtu. Je tady ještě nějaký starý fotografie a tabulky titulů, jak šli po sobě, že kometa, Jihlava, LTC Praha. Zlaté období, jasně, porazili neporazitelné, ale a sestoupili. Zlatá vídeňská pirueta, jo, to jsme v letech 46 až 89. Kdo musel utéct, tak zřejmě útěky do zahraničí. A já tady mám sršně, tyjo. No, tak to je pěkný teda. Už je, vole, sršeň. No, dobře. Už je někde jinde na chvilku, tak snad nebude zákeřný a nepíchne na mě do zátylku. A koho to tady máme? Nevím. Kdo to byl? Slováci a Němci v československé reprezentaci. Zajímavý počtení. To bych, možná se tam dočteme, kdo to dával dohromady, to album, ale fakt se mi to zdá být, album se mi zdá být naprosto úžasný. Už jenom bez těch nálepek. Je to prémiový zboží, opravdu za těch 150 i za těch 100, i za ty 300, mně to přijde, no jasně, turnaj století nesmí chybět, Nagano a Dominik Hašek, jak jinak, fajn, Jágr, fenomén, takže Jágrů tam bude asi několik, tady se dívám, že nálepka z kladenského balkónu do celého světa, poprvé hrál za A tým Kladno už v 16 letech, už s ikonickým číslem 68 a dlouhými vlasy, makal nejen na ledě, ale i doma na farmě, jo, ještě by tam měli dát Jágr u kadeřníka, to by se mi líbilo. Tady mám pocit, jako by se to trošku lámalo, ale dobrý, 2010, Jarda znovu, čekání na medaily, tak to už bude asi od toho roku 2010, nějaká mládež tadyhle, budoucnost národního sportu, jako tohle to je fantastický, tahle ta knížka je prostě fantastická. Nemůžu si pomoct, já se podívám, jestli tady není napsáno, kdo ji má na svědomí, tady nejsou, nějak zatím nevidím ty autory,
kteří by se na tom podíleli, možná to bude někde zezadu, ale to bych je za to fakt, tady píšou, publikace vznikla pod záštitou Českého svazu ledního hokeje, tady dole, text Tomáš Kučera, design Štefan Helvis, Klučka, vydalo Pro hokej CZ Českomoravská Praha, Česká republika, první vydání 2021. No, musím říct, že tohleto jsem fakt překvapený. Vytištěno někde v Bratislavě na Slovensku. To, no dobře, podíváme se na ty nálepky. Legendy se nerodí přes noc, v jednom balíčku 6 nálepek za nákup v Kauflandu, teď nevím, 300-350 korun dostanete jeden balíček, ale koupit si to tam můžete za 20, tuším, hele, já hned mám Jardu Jágra. No, dobře, fajn, nálepky. A z druhé strany užij si více zábavy apkou a tady zřejmě můžete dát to oskenovat a něčeho si užijete. Ono MK Cards nebo moje kartičky to tak mají, že občas tam mají ty QR kódy nebo QR kódy a když na to kliknete, tak se vám tam objeví něco víc. No, tady u toho nejsou u toho uvedená jména, takže je dobrý, že musíte otevřít to album a v tom albu zjistit, k čemu to patří vlastně. Máte tam čísla 140, vidíte, to jsem se nepodíval ani kolik je celkem těch nálepek. 210 nálepek, to je hodně nálepek, to vám teda povím, hodně nálepek. Já si najdu číslo 140 a zkusím zrovna tu nálepku vylepit, jak to bude vypadat. 140, tady 139, 139, 140, tak to se týká, aha, to je Jarda, toho lepit zatím nebudu, dám tam nějakou jinou, protože, abych pravdu řekl, ty nálepky, když to srovnám s těma nálepkama, který MK Cards vydali předtím, tak tam si vyhráli s designem, toto je teda ta prémiová, perleťová nějaká, ale i ty normální vypadají docela zajímavě, tak jako moderně. Naproti tomu s tímhle se moc nemazali a na design se mám pocit úplně vykašlali a dali tam jenom fotky. Jestli je to dobře nebo špatně, to vůbec nedokážu odhadnout, protože přece jenom jsou to historické fotky, možná by tomu ten design nějaký uškodil, ale jo, tak bavil jsem se o tom s klukama, říkali, proč to má bílej rámeček a on ten bílej rámeček tam není, ten zůstane na té nálepce a teď doufám, že máte dobré zkušenosti s nalepováním krytu nebo ochranných obalů na mobily, protože to se vám tady bude hodit, rozhodně. No a já teda, sakra ty brýle zase, to bude nakřivo, já už to vidím, a už to tam mám blbě, ale jo, no dobrý, no, tady mi to trošku, není to úplně košer, ale no a teď jsem si nevšiml, kdo to je Bobby Holík, asi jo, že píšou Jaromír Jágr, Robert Reichl a Bobby Holík tady, takže Robert Holík by tam měl být. Jo, to je dobrý, to je fakt dobrý. 54, 193, 28, 35. No, tak vám nebudu říkat, co na těch kartách nebo na těch nálepkách je, protože sám nevím, že jo. Ale je to úžasný, že se to dozvím z toho alba. Protože když máte nějaká alba, třeba Panini, NHL, NBA, fotbal nějaký, tak tam většinou těch informací moc není. Ale tady je to plný informací. Takže máme nějakou historickou, tohle to vypadá, já bych si trumfnul říct třeba Vídeň 96, jako schválně, jestli jsem se trefil, i když Růžička, kdo tam je ještě. No, nevím, schválně se na to podívám. Tohle to je kdo? Tohle to vypadá taky na Jardu.
162, tady je Dominator, to je jasný, tohle to bude něco staršího. Jasně, schválně se podívám, jestli jsem se trefil teda do toho, do té Vídně, či netrefil. 113, asi ne, asi jsem se netrefil, no ale uvidíme. 113, 109, 118, 117, opět Zlatá Praha a jo, takže Praha 1985, to jsem se trošičku jsem se netrefil. Dobře, fajn, sorka hoši. No, nevím, jestli mám smysl to otevírat dál, ale jo, víte co, když už to mám, tak to otevřu všechno a můžeme si udělat takový kvíz. Tak tady to vypadá, že to je z nějakého, dres nebude z Nagana asi, to jestli to nebude poslední naše zlato v Německu, ale je to zase Jarda, 190, já se musím podívat, omlouvám se, ale já se musím podívat, to je dobrý, to je tak strašně dobrý, ale tak strašně. Fakt, musím říct, že můžete si udělat doma kvíz, jo, to je, nebo sami pro sebe si udělat kvíz. To vypadá, že fakt 197, čekání na medaile, to je co, Jágr zvedá ruce, volal Robert Záruba v rozhodující brance Jaromíra Jágra ve čtvrtfinále 2015, bylo posledním velkým turnajem, tak to ne, a podobně to dovolilo 2000, takže asi ne, asi to nebude. A jako píšou, radosti bylo při zápasech českého týmu hodně, medaile z toho ale bohužel nebyla. Tak to jsem se zase netrefil, že jo. 2010 to nebylo. No, výborný. Výborný, hoši, musím říct, že toto mi udělalo obrovskou radost. Ale obrovskou. Asi tohleto bychom hádali jenom velmi těžko, protože málo kdo z nás je dobrý nejenom v té historii toho českého hokeje natolik za posledních 20 let třeba, ale za posledních 100 let, třeba co víte o roku 1920 nebo o těch úplných začátcích, to asi nikdo z nás moc neví, ale tady máme možnost se to dozvědět. No, kdo je tohle? Neřeknu vám ani náhodou. Ježiš, to jsou holky? No asi jo, fakt holky. A zase Jarda, těch Jágrů tam je teda. Tohle to už bych řekl i... Ne, to Nagano nebude. To nebude Nagano. Nebo jo? Ježiš Maria, fakt to bude Pospíšil asi, ale tohle fakt nevím, kde je. Tak... Já si udělám pěkný večer a budu si nalepovat nálepky. Chtěl jsem se možná podívat, jak je to namíchaný, jestli se to tam opakuje nebo ne. Ale co bychom si o tom řekli na závěr. Loni vydali OFS ty legendy, takovou tu sérii Síně slávy českého hokeje. A já musím říct, že jsem z toho byl zděšený, obzvlášť když jsem četl rozhovor s Dominikem Haškem, kde on sám to podporoval a říkal, že je fajn, že se přivedou, že to třeba děti přivede k hokeji, že se o tom víc dozví a vůbec o té síni slávy českého hokeje. A já jsem si říkal, který děcko si koupí balíček za, já nevím, kolik to stálo tenkrát, 130 korun, kde je 6 kartiček, které vypadají jako parte a... na tom jsou nějací staří páprdové. Který dítě si to koupí? Tady? I když. Je to něco podobného. Je to taky o legendách toho českého hokeje. A jsou tam ti páprdové. Tak je to album, který si otevřete jako knížku. Nedíváte se na nic online, nemusíte, prostě máte kus té historie přímo v ruce a dovedu si představit, jak si děda jde s babičkou nakoupit do Kauflandu a s vnukem si třeba společně sbírají tady tohleto album, sedí nad ním a děda vzpomíná, na tohle už si asi nespomene, na ty úplný začátky, ale bude vzpomínat třeba na to Nagano, na Vídeň, na tu Prahu, kterou jsem si tam spletl s někým, tady se píše o nějakých změnách v pravidlech a taktice během let, když se vnuk zeptá, dědo, co je to icing nebo offside, jako děda mu to může vysvětlit a tady se na to podívá.
Za mě je to naprosto úžasná věc, ale naprosto úžasná věc, která se vrací ke kořenům toho sběratelství, který v poslední době úplně vymizelo. Že? Tady nejde o to najít nějakou limitovanou, a to tím mě překvapili ti MK Cards, že vlastně udělali tu předchozí první svoji nálepkovskou a tam dali ty limitačky, jedna jedničku a já jedna desítku, jedna dvacítku a pak ještě perleťový nějaký redemption program, vůbec nechápu to, jako to mám kopřivku z toho, když na to pomyslím, to mně přijde tak opravdu ad absurdum uvedený to nejhorší, co v tom sběratelství je, to znamená ty paralelky, že mám pocit, že je to první firma, která dala paralelky i na ty nálepky. Ale tohle, to snad nedělala stejná firma. To je prostě něco úžasného. Tady jde o to, nazbírat si to album, nemáte tam dražší, levnější kartičky nebo nálepky, samozřejmě Jarda a Hašan, tady jde o to, že můžete s někým vyměňovat ty kartičky nebo nálepky, promiňte, že pořád říkám kartičky, ale to je prostě, ty nálepky můžete vyměňovat jedna ku jedné, dovedu si představit, že může na hokejovou burzu takhle přijít i desetiletý klučina se svým albem a tady je s hromádkou 20 nálepek a sejdou se dva klučinové, táta si tam prodává ty svoje roa, jedna jedničky, ale klučina prostě s druhým klučinou si otevřou to albu a ukážou si, hele, mě tady chybí tenhle ten a hele, já ho mám, tak tady ho máš, co mě za to dáš ty, no tak tam ty to sice všechno máš, ale tak já ti dám dvě, který pak můžeš vyměnit někde jinde. Úžasná věc, úžasná. Já prostě mě leze mráz po zádech, když tohleto vidím. Abych pravdu řekl, trošičku mi vadí, že tam nejsou pro ty děti, teďka myslím, jakože takový ty shiny, ty blejskavý kartičky, jako jsou, nebo nálepky, jako jsou třeba tady na té předchozí sérii. Jo? Protože nalákat děti na to, tak přece jenom musíte mít nějaký ty blejskátka, to tak dneska prostě je, co se třpítí, to je, děti jsou jako straky, ale vy taky, když si rozděláte balíček paniny a teď narazíte na lesklou, tak se u ní zastavíte a řeknete si, ježiš, to je pěkně udělaný, to se blejská, jak kdybyste měli v ruce nějaký poklad, ale ona je to stejná řadovka jako ostatní, ale tak kdyby to bylo trošičku, kdyby tam bylo třeba 1:10 nálepkám takováhle nějaká perleťová nebo lesklá, za mě by to bylo možná lepší, ale to je jenom soukromý názor, protože já celkový dojem z tohohle je prostě úžas a nadšení. Já nemůžu říct nic jiného. A tím, že je to v tom Kauflandu a za nákup a zadarmo, tak dostane se to prostě k těm lidem. Jsou tací, kteří to vezmou pro ty svoje vnoučata, jsou tací, od kterých jsem to vysmrval, kteří řeknou, ne, to já nechci, já zase nechci plyšáky, když rozdávají v Penny, že jo, tak to je. A může se toho k vám dostat, když rozhodíte třeba přes Facebook známý lidi, chodíte do Kauflandu, vemte mi tam ty nálepky, prosím vás, já máte u mě flašku nebo něco takového. To všechno skýtá tady tyhle ty možnosti, samozřejmě, že až to nebude, až to vyprodají v tom Kauflandu, tak s tím začnou kšeftovat různí takový a budou kompletní set prodávat za 5000 a podobně, najdou se takcí, ale já bych na vás chtěl apelovat, nazbírejte si to, tohle to je opravdu krásný a za mě je to to nejlepší, co z pohledu hokejového sběratelství u nás za dlouhou dobu vyšlo. Opravdu za dlouhou dobu. OFS karty tady byly, že jo, fajn, ty se zlepšovaly tím způsobem, že začaly dělat kvalitnější karty, ale taky ceny těch karet vylítly nahoru. Začaly se dělat pod tlakem ty paralelky, což já beru jako ne zlepšení, ale spíš zhoršení, ale to je světový trend. Ale tohle prostě čumím. Tohle si myslím, že je cesta. Pokud by se touhle cestou chtěli ubírat MK Cards, tak jim prostě tleskám. Bravo, hoši, palec nahoru, protože to jinak nejde. Moc krát děkuju a vám přeju, abyste to sezbírali co nejrychleji a kdyby vám něco chybělo, tak klidně se mi ozvěte na Facebook, mně určitě taky něco bude chybět, třeba uděláme nějaký change. Mějte se, ahoj.